Tisíce lidí na světě věří, že král popu stále žije. Za chvíli se určitě objeví u nás na scéně, protože z Hanky Holišové se stane Michael Jackson. Fakt hrozně podobná, ale to je neskutečné. Já jsem mě chvilkama fakt dojem, že je tady, což teda musím říct, zase, já mám ten problém, že mě to rozbrečelo trochu. Naštěstí nejdu s nudlema, pač tam stál ten Stojan s mikrofonem, tady Stevena Tylera, jak jsem se mu vysmrkal do těch kapesníků tam, ale to bylo neskutečné. To bylo fakt jako úžasné. Já jsem teda upřímně, já jsem hrozný fan téhle písničky, já jsem to poslouchal jako dítě v Šumperku ještě a pro mě to bylo úplný zjevení. Jo, protože písnička, ve které se zpívá, že se tě zombí naporcují jako svačinku. V době, kdy tady se zpívaly písničky o tom, že nejlepší svačinka je máminy buchty z trouby a nebo nějaká kejda jogurtová z posázaví, to bylo prostě neskutečné. Tak Janku, prosím tě. Háně, bylo to úplně úžasně zaspívaný a zatančený k tomu. Prosím tě, jenom bych poprosil, ještě já to milu, mohla bys jen tak bez muziky kousek ještě tomu moonwalku? Jenom tak pro nás ještě. Pojď. Pojď. A hodí to nějaký bodíček? To uvidíme. Uvidíme, no. No tak nebude moonwalk. Pojď, pojď, pojď. No nevím, no. Hodí, hodí, hodí. Ale já to, teď se ukáže, že to jako neumím, že? Ale umíš to výborně. Teď odvádíme pozornost, to jsme dokonalé masky prostě. Pojď. A vole. To je takzvaný týdenní moonwalk, ano? No já vím, no, já jsem se to na to doma učil tak dlouho a tak marně. Strašně závidím. Super to bylo. Děcka, dělala jsem, co jsem mohla. Výborně. Jitko? Jako pardon, ty prostě vypadáš... Vypadáš prostě skvěle, jako podsta, fakt skvělá proměna.
jako maskerská podsta a to, jak to stvárnila dokonale. Všichni víme, že seš prostě multitalentovaná na tom nejvyšším jako levelu, takže bylo to prostě skvělý. Gratuluju a děkuju za zážitek. Děkuju. Jakube. Jak už tady bylo řečeno, proměna dokonalá. Teda samozřejmě my hovoříme o té poslední fázi těch plastických operací, že ano. On, ten Michael Jackson, snad měl jenom jako trošku vyšší hlas než ty, já si myslím, ale jinak to bylo absolutně perfektní. Ohromnou práci musela dát ta choreografie kolem těch zombí, ale jako pro mě to vlastně nic nepřišlo, protože já jsem je nechtěl vidět, já jsem se díval jenom na tebe. Takže ta práce bohužel přišla jejich jako vníveč. Já ten moonwalk jsem taky chtěl jako oni požádat, protože jsem ho neviděl kvůli tady těm jako trhanům. Jsem ho díval a byl v pytli v tu chvíli. Jinak jako opravdu práce maskerů neskutečná, klobouk dolů. Jak se tohle bude hodnotit, to já nevím. Výborně. Tak poslední slovo pro tebe, Adélko. No ja sa pridám k tomu, čo tu bolo všetko povedané, že Michael Jackson je často napodobňovaný a všeliako to vyzerá a ja som pri tebe mala miestami, to boli také záblesky pocitu, že to je fakt Michael Jackson. A samozrejme, že ten spev nebol úplne ako on, ale to už by bolo fakt divné, keby si ešte aj to dal. Prepáč, to už by bolo veľmi podozrivé. A ja sa priznám, že ťa poznám málo, to je moja chyba, pre mňa si dnes veľkým objavom, pretože to, čo si predviedla. Ja som aj chcela dať ešte jeden standing, ale už som sa hanbila, že už budem trápna. Som tu na návšteve, furt sa dvíham, ale tak veľmi rýchlo pre teba. Lebo mentálne som to tak naozaj cítila. A keď prídem domov na Slovensko, tak si myslím, že okrem českej pohostinnosti budem hovoriť hlavne o tebe, že čo som ja videla v tej Prahe. Wow. Haniška Holešová, prosím. Ďakujem.